Já jsem Eliška, to je Monča a jsme lektorky ve Slouček. A taky organizujeme akce pro studenty v Hospodě, kde můžou mluvit česky. Určitě dí na web Slouček, Slouček.com lomeno events. Ty akce jsou každý měsíc, a tento pátek byla akce v Praze a v Brně. A dneska s Eliškou budeme mluvit o tom, jak to vypadá, a v dialogu budeme používat slovesa. Uhum. A na konci videa, na konci našeho rozhovoru, ti dáme seznam všech deseti sloves, která používáme v tom dialogu. Moc praktických sloves. <laughs> Takže já mám otázku. Uhum. V kolik hodin si šla do hospody v pátek? Event začal v Sedm, uh -huh. Takže jsem šla do hospody. V sedm. Já jsem šla do Brna a bylo to v hospodě herry. To je pivovar. Uh -huh. Mají dobrý pivo. Uh -huh. A kde to je? To je v centru města. Jo, je to asi pět minut pěšky od hlavního nádraží. Uh -huh. Super. A pět minut pěšky od Mhm. Na Městi svobody. Mm -hmm. Já jsem byla na akci v Praze, a to byla Holešovická sedma. Hmm. Kde je Holešovická sedma? Myslím, že Praha sedm, ale nejsem si jistá, protože já jsem v Praze turista a musela jsem googlovat, kde to je. A akce začínala v šest. A jak jsi jela do té hospody? Mm -hmm. Jela jsem metrem a potom jsem šla pěšky. Mm -hmm. A co jsi dělala ten večer? Mm, akce začínala v 6 hodin a čekala jsem na studenty a další lidi, co chtěli trénovat češtinu. A nakonec nás bylo asi 15 nebo 20 lidí. Mm -hmm. A kolik lidí bylo v Brně? V Brně stejný. Mm -hmm. <laughs> Taky nás bylo 15 mm -hmm. plus minus a já jsem, hm, většina lidí, pila pivo, protože Harry je pivovar. Mm -hmm. Já jsem pila zázvorovou limonádu. Strašně moc dobrá. Mm -hmm. Mončo, co ty, co jsi pila? Mm. Já jsem pila taky limonádu, meruníkovou. to bylo docela zajímavý. A nepila jsem pivo, protože tento měsíc nepiju alkohol. Ah, mm. je uno. Mm -hmm. <laughs> no a jedla si něco v hospodě? Já jsem nic nejedla. Neměla jsem hlad. Mm -hmm. Ty jedla jsi něco? Ne, já jsem taky nic nejedla, ale jedna studentka si objednala lívance uh, s borůvkami a vypadaly krásně. Mm -hmm. Borůvky, borůvky mám ráda. Mm -hmm. Takže ta studentka si dala... Lívance, Ale myslím, že nikdo jiný si nic dalšího nedal. Hmm. A ty? Dali si, nebo na tvé akci, dali si lidi hmm. nějaké jídlo? V Brně si nikdo nic nedal. Hmm. Jídlo. Ale můžeš si něco objednat? Jo, v pivovaru, ne? Mají nějaké jídlo? Jo. Ale většina lidí jde do pivovaru, aby mluvila česky a aby pila pivo. <laughs> to je pravda. Mm -hmm. No a Mončo, potkala si nějaké svoje studenty? Jo, to bylo super. Potkala jsem asi pět svých studentů mm. a další lidi jsem neznala, ale taky byly moc milí, moc sympatický. Mm -hmm. A ty, potkala si svoje studenty? Mm, já jsem potkala dva. Mm. Dva studenty z Brna. Jsou to moji dobří kamarádi a taky moji studenti. Mm -hmm. Mluvili jsme s jednou studentkou, jsme mluvili anglicky, protože je hodně, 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 hodně loulevo. Mm -hmm. Začíná a, s češtinou. Mm -hmm. mm. Ale jinak jsme mluvili česky. A všichni mluvili česky. A super. Jo. Myslím, že to je super šance, kde můžeš trénovat přirozený normální dialog a pít pivo. A myslím, že to je fakt uh, dobrá akce. Mhm. A alkohol pomáhá. Mluvíš česky? To je pravda. Možná, když piješ pivo, máš větší sebevědomí a nemáš strach mluvit. Mhm. Takže doporučujeme. A určitě plánujeme další akci příští měsíc. Takže, jestli chceš, můžeš se podívat. Mhm. Mhm. Tak a jaký. Verba, jaký slovesa jsme používali. Uhum. Použili jsme dělala, jedla, pila, jela, uhum. šla, potkala. Objednala jsem si. Uhum. Dala jsem si, uhum. mluvila. A myslím, že povídala jsem si. Uhum. Povídala jsem si, mluvila ale jsem. Ale nejsem uhum. si teď stávala ale chtěli jsme to slovo říct. <laughs> <laughs> Takže tohle jsou určitě moc praktický slova, protože je můžeš používat skoro každý den v normálním kontextu. A doufáme, že to bylo užitečný pro tebe a budeme se těšit na další akci. Hmm. A nebo ve Slouček Lab, kde budeme trénovat aktivně. Tahle slova máme pro tebe otázky. Ty můžeš přemýšlet a odpovídat. A taky máme pro tebe skvělou komunitu studentů, kteří mají stejné problémy, anebo stejné cíle jako ty. Mm -hmm. Takže jestli chceš trénovat a vědět víc, podívej se na slouček lab a budeme se těšit příště. Ahoj! měj se hezky, kud se česky a čau.